Zdravím dámy a pánové, srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play kariéry manažera za Baník Ostrava ve Fortuna Lize a vítám vás krátce před finišem sezóny. A bohužel už nepokračujeme v evropských pohárech, byli jsme vyřazeni Feyenoordem Rotterdam, nejprve prohra 2-0 a následně v odvetě doma pouze remíza 0-0, což nestačí a naše pouť evropskými poháry tak bohužel končí. Ale ještě stále bojujeme v lize a v MOL Cupu, takže alespoň urvat ten mistrovský titul, i když i tam to bude velice náročné, protože obě pražská S velice dobrá sezóna a teďka především v té závěrečné fázi sezóny nám poodskočili. Jsme na třetí pozici, ztrácíme bohužel 8 bodů, uvidíme jak to tam bude s nastavbou, předpokládám, že by to mělo být stejně jako v minulé sezóně, tak uvidíme. Každopádně stále je o co bojovat, nesmíme se vzdávat a uvidíme, jak to vše dopadne. Já vás tady všechny ještě jednou zdravím, vítám, díky předem za pozornost, budu moc rád, pokud byste videu hodili like, díky každému za podporu, za tipy na hráče a pojďme dále. Tady můžete vidět detailně, jak vidíte Slavia i Sparta, stejně tady 62 bodů, na špici pouze 2 góly rozdílu ve skóre, které mají teda brutální, dost gólů dávají a strašně málo gólů dostávají oproti všem ostatním týmům, to je mega rozdíl, pouze 25 respektive 24 inkasovaných branek, takže to je docela drsné. Máme náskok před Boleslaví, Sigmou a Slovanem, všichni mají 49, ale máme tady 5 bodů náskok před touhle dotírající trojicí, no a zde vidíte zbytek. Tragická sezóna pro Viktorku Plzeň, 16. pozice, 33 bodů a za nimi už pouze Bohemka a Zbrojovka. No, tak těm ta sezóna nevyšla teda hodně teda. My můžeme být ještě rádi za to, že jsme byli v Evropské lize a vyřadili nás borci z Feyenoordu a držíme se stále ještě ve hře o titul. No a je to tady. Stadion Unisie, kdy můžeme udělat první kruček vstříc Slavii a Spartě. Nemáme to ale pouze ve vlastních rukou, my musíme také spoléhat na to, že Sparta se Slavií budou ztrácet body. Utkání zahájeno odkopem domácích, a my se ale pojďme podívat na sestavy. Sikora, Basi, Ito, Liu Myung, Hájek, Kšaka, Zmrzlý, Mamana, Pokorný, Mejdr. Grant dostane šanci na tenhle zápas, protože Laštůvka byl totálně unaven a Budinský má červenou nejhorší formu, takže naše trojka se postaví do brány. Mladík, který nevypadá jako mladík, umíče tady domácí. Krandové, Mikula na kraji, vrátí zpátky, ano je to tak. Dost mlha taková, je úplně zamlženo, taková nepříjemná viditelnost. Ale musí se s tím vypořádat oba celky. Tady dobré přenesení na Frýdka. Pozor, Lee. Bráníme jak můžeme, Frýdek. Dobrý tlak. A Sikora se může vydat do protiútoku. Šaka tady potáhá ten balon, chtěl by to zpátky na Sikoru, ale tam jsem to jaksi nemířil. A teď už jsem tady v obklíčení. Faul, to byl Aliagicův loket snad v obličeji. To bude žlutá karta. Popsal si dres. Tady ještě jednou ta ruka v obličeji, bylo to nechtěné, jako se mi zdá teda. Ale hráč musí kontrolovat své tělo. Tohle vypadá slušně. Těsně nad branku to skončilo. To nebylo tak hrozné jako většina mých pokusů z přímáku. Málem to tam padlo a zahučilo to pod dřevno. Škoda. Ale žlutá karta pro soupeře, to samozřejmě také může ovlivnit zápas. Mamana tady v souboji a Lee to udrží. Nenadlouho. Dobrý pressing. Oba tam na něj vletěli a zbavili ho balónu. Tam teď máme Djouru, Aliagic,
Přesouvá to na Mikulu. To bude centr. Počkal si, teď tam... Trošku pozdě na Višinského, ten ještě si vyměňuje balon s Rondíčem, který to ale zkusí vzít na sebe a... Grant až na podruhé měl s tím trošku problémy. Ty vole, tak to jsem nečekal, že to hodí tak daleko, myslel jsem, že to půjde na zmrzlého. Tam jsem nemířil. Myslel jsem, že to půjde po lajně, ale... Bohužel chyběla tomu ještě razance. Fukala vztoch. Hrajou hodně ofenzivně. Propadáme se na tom středu, ale když potom získáme míč, tak oni tam taky nemají úplně plno. Sikin. Ještě tam bude číhat Lee. Za 16 Háje, který by mohl zkusit vypálit. Byla to velká vzdálenost. Ale někdy to člověk musí zkusit. Nevyšlo to. Tady pouze Friedek, jinak nikde nikdo. A tady pozor. To je náš borec. Zatím tady 0-0. My potřebujeme vyhrát. Na remízy v tuhle chvíli, v téhle fázi sezóny nezajímají. A nemohou zajímat. Pojďme to přetáhnout až úplně na druhou stranu na Mejdra. Tam by měl i to běžet někde kupředu. Chce to tam centr, je tam Basiele. Dobrá obrana. Štěhájek. Na Šaku, ten se toho ale musí zbavit, nemohl střílet. Tady Sikora se může zkusit prověřit Pešla, ale ten je připravený zatím na všechny naše střelecké pokusy. A. Dobrý, máme to. Hájek, Lee. Trvá nám dlouho to převzetí míče, to zpracování té přihrávky. Tady Basi ukázal dobře. Své fyzické parametry stále ještě odolává těm atakům obránců, ale střela už nevyšla. Tady ještě Mejdr i to! A protlačil to za záda libereckého golmana. Tak se tam dostal k tomu na dvakrát. Posílá nás do vedení. Trošku jste se netrefili. Ale radost velká. Důležitá branka. Dobrá práce po křídle a nakonec i to. Zakončovatel. A právě si tam plácl s Mejdrem, který mu tu pozici připravil. Takže Magician v akci, tady ho uvidíme, Lee. Magician. A i to. A jeho finish. Tady z jiného úhlu. Ravačkou k blížší tyči pod golmana. 1-0. Hlavně si hlídá ten střed. Porzitidis. Oh, Basi málem získal ten míč, místo toho tady to smrdí velice rychlým breakem. Uf, teď jsem se lekl, že se tam golman s obráncem nepohodnou. Tyvo, ten Grant to vyhazuje brutálně daleko. Vždycky se až leknu, kam to letí. A to jsem čekal. To naše zpracování tragické nás provází celou sezónu. Teď tady je úplná díra. I to tam byl více na středu. Chyběl tam potom na kraji. Dobře, Mejdr. Zkusí tam najít Bastiho, který se tam dostává přes... Tam byla teč podle mě nějaká. Perfektní práce toho obránce, který zbrzdil ten míč a... Sikora se musel zbrzdit, takhle by... pálil z lepší pozice. O, teď to tam propadlo Grondičovi. Mejdr Višinského nestihne. Ten to tam pěkně promíchal, ale... Tahle hlavička nenajde cíl. Naštěstí Grant ani nemusel zasahovat, takže máme odkop.
Lee raději z první. Nebudeme se pokoušet to zpracovávat. I to Bassi znovu Lee. A tady čistý zákrok. Tam souboj zmrzlého. Stoch. A nestihne to nikdo z našich a to je... To vypadalo docela šíleně. Nic z toho nakonec není. Pojďme zkusit úplně na křídlo. Co mi říká, že to skončí v autu? Ne. Skončí to u Libereckých. Nedáří se nám ty odkopy vůbec. Višinsky. Zase s tím příliš nepárají a pošlou to prudce rychle dopředu. A tohle bylo na Mejdra trošku moc. 5 minut do konce poločasu, no teď to nepodělat. I to... Tam neměl podporu. Mejdra už si tam nabíhal do 16, ale vzal to takovou neúplně ideální lineou. Bassi se tam dostane do velké šance. Zkusil to a dobrý zákrok Pešla. Tady ještě jednou. Škoda, škoda, ale máme rohový kop. Ajajajajajaj. Počkat, počkat, počkat. Asi takhle nějak možná. Nebylo to vůbec špatné. Ještě Mejdr hlavou a zmrzlý z první. Zabil diváka možná. Prošlo to skrze pletivo. Takže to bylo prudké. Máme střeleckou převahu. Friedek. Mikula a tohle bude možná závěrečná akce. 2 minutky se budou nastavovat. Friedek. Oh shit. Višinský. Dostane to asi zpátky. Pěkně si tam obešel celý náš tým, ale zakončení rondiče nebylo úspěšné. Tak teď mi zatrnulo. Tohle kdyby provedli trošku lépe, tak jsme v háji. A tohle už rozhodčí utné. I tu v góle 1-0 zatím. Hlásatel tam hlásí nějaké střídání. Gali za Višinského. Zatímco my začínáme s míčem na kopačkách, druhý poločas. Lee to má dneska těžké. Má tam trošku přesilu proti sobě. Zmrzlý dostane míč. Zkusí tam najít. Ita. Ten centr se rychle skácel k zemi. Nešlo to hlavou, takže i to tam zakončoval nohou a trefil to solidně. Na to, že to byla volej v těžké pozici, málem to skončilo krásným gólem. Mamana versus Rondič, neúspěšný na dvakrát. To jsem čekal, že mu to tam hnedka sklepne, ještě že to nevyšlo úplně podle jejich představ, ještě Fukala. A výborně zmrzlý. Pojďme. Pohlídal si to ten obránce. Já jsem viděl na radaru, že tam Sikora si chce zabíhat. Myslel jsem, že to projde za obránce a že ho oběhne. Nepovedlo se. Stoch. Teď tam Mamana spadl. To by mohl být průser, ale... Máme to. Pojďme to ale raději poslat pryč. I to dobře. Zapracoval. Tak to mělo mířit na Hajka. Nestalo se. Porzitidis, teď tam máme vytažený ten pressing, ale dobře si nás obstřelili. Fukala to tam pošle po lajně, určitě, to bylo jasné. Mamana se tam zjeví a tohle musí mít golman v pohodě. Škoda, myslel jsem, že prostě zpracuju to o chlup rychleji a vběhnu tam do té uličky mezi ně, než mě stihnou nějak pokryt, ale... To je špatné! Gali, po té, co vletěl na trávník, okamžitě ovlivňuje zápas a srovnává na 1-1. Bohužel,
Výborná souhra. A půl vteřinka zaváhání. A je z toho gol. No. Moc šancí neměli, ale bohužel tu, kterou měli, tak využili velice dobře. Tady zmrzlý. Tentokrát to byl centr na hlavu, ale Bassi to nezvlád. Hájek, Lee musí pálit. Ale tohle golmana neohrozí, bohužel. Blíže se nedostanem přes tu jejich obranu, abychom zakončovali z nějaké lepší pozice a z dálky to většinou golman má pokryté. Tady ještě Aliagic a má tam spoluhráče. Mama na to dobře pokryl. Grant by měl rychle rozehrát. Až na potřetí se to dostává k Hájkovi, tady i to. Tohle šlo dobře na Hájka, ale bohužel opět to nevyšlo, jak jsme chtěli. Dobře tam Mamana vletěl, ale bohužel to letí tam, kde není nikdo z našich. A teďka výborná práce s Sikory. A je to tam. Prudká střela na levou stranu a jo, přesně to jsem chtěl říct. A znovu se ujímáme vedení. Dva jedna. Tak teď se to trošku rozdělo. A tady ta klíčová situace, no. Dobrý pressing, připravený Sikora a obránce nestačil rychle zareagovat. Tady z toho úhlu asi nic moc neuvidíme. Je tady střídání, Borkovský jde do akce. My bychom asi měli také poslat čerstvé hráče na trávník. Tak jdeme na to. Naskočí tam Buchta. Puch. A ještě Everton za Hájka. Takže trojice čerstvých hráčů. Liberec. Umíče. Gali. Pět, velice dobrá kombinace z první. Pěkně. Bojoval také Mejdr. Teď vypadalo, kdyby to ti hráči už vzdali. Já už jsem taky si říkal, tak to už prostě s tím nic neuděláme. To vypadalo, že to letí hodně špatně a pak se to skroutilo nádherně Stochovi do běhu a chyběl mu centimetr možná. Dobře, Šaka. Ty vole. Namyslel jsem, že to zaseknutí proběhne trošku rychleji. Tady jsme mohli rozhodnout a nerozhodli jsme. A střídá se Kostelník, Poliak. Jdou do boje. Mejdr, Everton, Čaka. To jsem nečekal, že se tam teďka kluci trošku špatně pochopí. Ty vole, to bylo natěsno. Můžeme to už přenést trošku jinám. Everton, Mejdr, ještě to chce zpátky. Škoda. Ty vole, co to bylo? Já jsem běžel s item po tom míči a ono to úplně oběhlo. Tady si udělal Dobrovský tyčku kolem mě. Točku teda, ne tyčku. Udělal si ze mě tyčku. A obtočil se kolem mě, tady i to ještě a to nestihne. To nestihne. Ale čas běží. Teď by nás tu mělo být více. Takhle samozřejmě si to v pohodě pohlídají. Zbytečně jim umožníme útok, tohle nechápu, proč tam při takových situacích není více hráčů, ať si to pokryjou lépe tu rozhrávku a můžou je rovnou i presovat, takže takhle si prostě člověk zbytečně. Ty vole, to mělo jít na golmana. Dobrý, 10 minut do konce. Mejdr. I to. To mělo jít zpět na Mejdra, nevím proč nešlo, šlo to úplně nesmyslně a přijdeme tak o balon. Michal, Everton, Gali. A zmrzlý se tam objevil a pomohl svým spoluhráčům. Tohle Šaka nestihne už. Šel do toho ostře skluze Mariagic. To miluju tyhle situace, ale většinou končívají vlastňákem, takže ještě, že to je jenom roh.
Teď ale pozor. Mayweather. Prošlo to tam. A to nemohlo dopadnout jinak než gólem. V takových situacích můžete mačkat, co chcete, a ti hráči to prostě neodkopnou. A Gali pár minut na trávníku, dva góly. A to je bohužel velký průser. Teď si tam Everton zabíhal, ale nakonec si to rozmyslel. Tady ještě Basti napadá. Dobře tam buchta. Gól! Tak to je neskutečné, už jsem myslel, že je po akci. Co děláš, buchtič? Už jsem myslel, že je po akci, protože to vyšlo Buchtovi tak blbě, že musel zakončovat opačnou nohou. Ale přesto to jakoby trefoval pravačkou, takže jsem myslel, že tam buď nakopne nějakého soupeře, nebo že to se odrazí někam, že to prostě nestihne trefit. Ale mu se to podařilo. Tam byl Basti dokonce blíže, o kterého se to mohlo nějak odrazit. Ale prošlo to. 2-3. Tak, teď zase ale to musíme zatáhnout. A ideálně co nejvíc. Protože jsem vytáhl úplně všechny do útoku po tom gólu na 2-2. Mikula. Teď i faulovat zase Galis. To je špatné. Puch. Zabíjejte mu tam někdo. Tak musím až k rohu někam. Což se nepodaří. Ty vole. Tohle ještě rozhodčí nechá dojít. Mikula to tam... teď mu to tam nějak uteklo a Everton to pošle do bezpečí. Vítězíme 3-2 i to si Kora Buchta. A dva góly Galiho. Domácí fanoušci nejsou úplně spokojení, nakonec tedy 3 body po pěkné přestřelce. A tak pozor. Slavia prohrála s Jabloncem a Sparta prohrála dokonce s Plzní, která sice má totálně na prd sezónu, ale je to už taky v podstatě, by se dalo říct, jejich tradiční soupeř, perou se tam rok co rok na špici tabulky, tak se vyhecovali dostatečně, aby je o ty body obrali, a to by nám teď mělo výrazně pomoci, protože rázem je z toho 5 bodů, což je pořád dost, ale je to pořád lepší než 8. A selhali jak Slavia, tak Sparta najednou, takže paráda, Liberec 6. No a je čas na divácké tipy, tentokrát Sigma Olomouc. Ofenzivní borec Mojmír Chytil, 75 overall, 24 let, a tady vidíme jeho vlastnosti, dobrý výskok, výdrž, rychlost, zakončování, útočné schopnosti, 187 cm, 83 kg a 412 000 euro tržní hodnota. No a nyní turecký mladík, 18 let, Arda Güler, působící v Evertonu, už teď tady aktuálně. A tady jeho skvělá technika, driblování, ovládání míče, ale i dobré zrychlení. A na to, že má 18, tak vypadá solidně, a 20 milionů jeho hodnota. No a tady na závěr Kondé ze Zlína, což je střední záloha, 23 let, 529 tisíc, rychlost, zrychlení, síla střely, fyzický kontakt, rovnováha, výdrž, jeho nejvlastnosti. No a zápas proti Pardubicím dopadá dobře. Bohužel dopadá dobře zápas i pro Slavii, která porazila Opavu, ale Sparta prohrála s Boleslaví, která tam je taky kousek pod náma. Ale hlavní je, že tratí body Sparta, škoda, že i Slavia nepropadla, takže 2 body ztrácíme na Spartu, 5 bodů na Slavii. Blíží se finish hlavní části, než začne finálová boj, bitva o titul v nastavbě.
tady vidíte zbytek tabulky. No, je to tam dost vyrovnané. Viktorka se ještě dere z těch posledních míst nahoru, už jsou 13. Máme tady docela pěknou nabídku ze Stuttgartu, 7,5 milionů za Ita. Tedy teďka v poslední době hraje celkem dobře a zatím odmítneme, Je tu mini finish. Poslední zápas základní části před startem na stavové části. No a hostíme Slovácko. Chtělo by to navázat a opět bodovat na maximální porci bodů, zvlášť před našimi fanoušky, a doufat, jako vždy, že Slavia a Sparta zaváhají. Každopádně pro tu nastavbu se tam nějak ty body zmrskávají, už si nepamatuju přesně ty pravidla, jestli se dělí na polovinu nebo jak to je, takže ty rozdíly mezi týmy se můžou trošičku zmenšit. Tady pěkné dresy Slovácka, mi se hodně líbí. Drobně pozměněná sestava. Rusek, Everton, Ito, Daněk, Buchta, Kalvach, Jurásek, Katič, Takáč, Douděra, Lašťůvka, Daněk, Takáč. Jsou blízko karetního trestu, respektive stopky. No a tady soupeř. Jurečka, Levin, Sadíle, Konvej, Kaloč, Kohut, Šimko, Večerka, Hofman, Tomič, Marciano. A vletíme na to. Vypadá to, že by chtělo možná to osvětlení na stadionu trošku tomu přikouřit. Ale myslím, že z té hlavní kamery už to bude vypadat v pohodě, ano. Naprosto jasně. Jsem nečekal, že to půjde na Buchtu, jsem myslel, že to půjde až dozadu. Takže to bylo natěsno. No a tady Douděra u míče. Slovácko se zatahuje. Protože budou chtít hrát hlouběji než Liberec. A tady Šimko bude před Item, který tam ještě se motá, snaží se bojovat. Douděra to tam nakopne do 16, bude tam Rusek, který byl nažavený na ten zápas, měl tu blikající formu, což je teda maximum, navíc ještě stop zelenou šipkou, takže opravdu připravený, natěšený, nažavený. Bylo jich tam pár takových, tady Katič versus Jurečka, Sadílek, dlouhý míč, na Jurečku ten ještě prodlužuje na Kohouta, ale tam bude Lašťůvka. Nakrátko na Douděru. Jurásek si přebírá balon na levé straně a táhne ho kupředu. Ještě Everton. Rusek hlavičku je tentokrát přesněji než v předchozím případě, ale Marciano byl připravený. Kohout. Opět Jurečka v akci, ale tady už bude Daněk. Škoda, nesedlo to. To mělo najít Buchtu. Kaloč, to je také zajímavá situace pro něj. Náš bývalý hráč, donedávna tady ještě drandil v našem dresu. Tentokrát ale dobře Jurečka, pozor, co Konvej vymyslí. Ty vole! Tak to byl totální masakr. To byla mega smůla, pojďme to raději poslat pryč. Nevím, nejprve to vypadalo po té smůle, že už to bude dobrý, a pak se to tam znova ještě nějak odrazilo zpátky a nemohli jsme s tím nic udělat. A tady out. Tomič. Až dozadu na Hofmana. A ten naopak neúplně přesně posílá dopředu. Pojďme na ně. To bylo lišácké od Daňka. Douděra, ale trošku riskuje. A žene se vpřed. Kryje si ho Kaloč.
I to polejně na buchtu, ten musí ale ještě na daňka. Zkusíme si je... Gruškovi se to nedostane. Katič na lajnu. A tam Kohut vletěl do Juráska jako raketa. A to je špatné. To je špatné. To je špatné. Kalvach to nestopl, Katič, ale ano. Everton se to ještě snažil zachránit a možná nadělal větší problémy. A tohle bude out. No zatím je to bitva. Neviděli jsme takřka žádné akce. Buchta okamžitě kolem něj hromada hráčů. Takže s tím udělal asi co nejlépe mohl, ale tahle Evertonova přihrávka už byla bídná. Teď to míč může být v problémech, ale zvládl to také v pohodě. Na podruhé už se mu ale nedařilo tak dobře. A tam se Rusek dere kupředu, ale nedokázal jsem se tam nějak dostat tou skulinkou mezi ty obránce. Teď jsem chtěl střílet, ale zase to hodinu trvalo Ruskovi se ten nějak míč zpracovat a potom už nemělo smysl vůbec střílet, protože by ke střelání nedošlo. Conway tady v úprchu, ale Takač si s tím poradí. Na křídle volný i to. Tam měl být Buchta, nějak to nepochopil, už tam měl dříve vyrazit vstříc tomu míči. To se dalo čekat, že to projde na Jurečku. Dobře, teď Katič. Se to trošku rozjíždí. Ty vole, Rusek z otočky na volného Evertona, ale bohužel to trefilo vlastního hráče ten míč. Krásný balon na Kohuta, ale Katič čistě krásně vybojoval, rozhodčí píská faul. Normálně šel nohou do míče. Nevím, jestli ho tam ještě nějak rukou nezasáhl, nebo co to vypadalo, že si spíš ten hráč Slovácka sám nabil držku nějak. Ale budíš. 10 minut do konce poločasu, zatím stále 0-0. Ta jejich zatažená obrana nám dělá problémy, tady to neprojde na daňka, ale ještě Kalvach může z druhé vlny. Buchta na Ruska, ten se bohužel... Tam jsem nemířil, tam taky ne. Ty vole, neser se s patičkama. Asi jedině centry. Jurečka opět. Všude zdejší douděra. Tam byl i to, ale podívejte se na ten beton. No, no, dobře. Ne úplně ideálně, ale bude to centr. A! Byli tam naši borci, ale zase velice dobře obrana. Ne, pruser, no. Oni hrajou prostě mega beton. Zatím nás nějak mega neohrozili dopředu. Ale my je bohužel tím pádem taky ne. A už se začíná do toho vkrádat zase křeč. A nervy. Dobře, to myslím trefil držkou. A tohle rozhodčí přeruší okamžitě. Nenastavoval vůbec nic. Na druhý poločas zahájen. Střídání Kubala za Šimka. OK. Tak uvidíme, co ten do toho přinese. Tady Jurečka nádherně sklepává. My musíme dávat pozor, protože tam Kohut bude dostávat balon. Laštůvka ale dobře vyřešil. Tohle už bylo ale horší. Takáč, Buchta a zase soupeř reaguje rychleji než naši hráči. Naštěstí se tam dokázal natáhnout a ještě do toho placnout. Buchta, Kalva, Daněk, Jurásek tam může teďka běžet, ale tam prostě neprojdete. I když se dostanete přes 2, 3, 4 hráče nějak, tak tam stejně bude dalších 90.
Tohle je pokus na buchtu do úděra. Buchta. Ty vole, pozdě, už jsem chtěl střílet. Nevím, proč Rusek odběhl s úplně opačným směrem. Kalvach to tam úplně naservíroval Jurečkovi, co to bylo teďka za stračku. Teď ale skvěle vybojoval, ale rozhodčí samozřejmě tady tohle posoudí jako faul. Klasika. 55 minut za námi, stále 0-0. Nevypadá to, že bychom byli schopni střelit Slovácku gol do té jejich zatažené obrany. Ještě Jurečku v centra, tohle bude průser. A málem gol, snad jejich první šance v zápase. A uvidíme z tohoto úhlu lépe, jak těsné to bylo. Tady ještě jednou ten centr. Těsně. Pojďme to trošku brzkým střídáním oživit. Protože současná skupinka hráčů si se Slováckem nedokázala poradit. Demir, jeden z těch čerstvých. Jurásek. Trošku podivně na Evertona, teď chce mít zpět. Teď to chce ještě protáhnout na Demira, ale bohužel to perfektně přečetl ten obránce, zblokoval to. Je z toho rohový kop. Demir to tam pošle. A kde nic tu nic, jenom Jurečka, který je snad u každého balónu v tomhle zápase. A zase tady Jurečka. Douděra ho zastavil. No a teď běž, proč se zase zastavil? Vůbec nemají ti hráči nějaké útočné myšlení. Kalvach, Jurásek a zase doplných, to jde jedině z nějakého protiútoku. Když se nějak dostaneme k míči, když oni jsou vepředu, jinak tam prostě nejde nijak procpat. No, dobře, konečně. Ty vole, proč tam nešel Everton? A díval se, jak jeho spoluhráč je v pozici, kdy nemá šanci se k tomu míči dostat. Jurásek. Rusek zase nic, dobře, ale Demir. Everton. Ty vole, škoda. Dobře, Kalavach. Teď jsme je zatlačili hodně. To mělo jít dále na Evertona zase. Dobře, teďka. Komu? Proč to nešlo na útočníka, který mohl střílet z první? Konvej pod tlakem, střídání pomohlo trošku, zatlačili jsme trochu více, ale už se z toho vymanili. Teďka ale kdybychom se dostali, ty vole, a je to gol. Pryč. Ty vole, musíme to zkusit. Ty vole, kolik chybělo, kolik ty vole, všichni dopředu, už to seru. Všichni dopředu. Se to prostě jde špatným směrem. Samozřejmě, že to... Tak i mistr Tesař se někdy utne, ale my tam zase nikde nikoho nemáme, abychom si mohli přihrát. Jurečka. Obranou míč. Jo, to se prostě nedá. To se prostě nedá. Proč potom golman nejde? My nemáme čas. A Porec bude zdržovat se zbytečným odkopem, když to mohl... Mohl udělat půl kroku a vzít to do rukou a rozehrát to rychle. Ještě tím umožnil soupeři střídat, dostat tam čerstvé hráče. Rusek. Bída, Kaloč, stihne přihrát, 2-1 Erdogan, dobře to tam zblokoval někdo, Rusek, Everton na střed volný, proč? Ty vole! Faul! Faul! Prasata neskutečné!
A na to už jsem si zvykl, že rozhodčí nic nepíská, žádné ruky, ksichtu a tahání a stahování za dres. Ty vole! Marciano, poslední minutky utkání. Kalová a ztráta míče. Teď se tam naši hráči sami poperou, ty vole, o to Katič. Tam byl hráč volný, ty vole, běžel sám na branku. Offside? Ne, ani odcentrovat neumíme, všechno do golmana, ty vole. No. Kavach, napal to tam! Ty vole, ani střely neprojdou. Ještě... Ty vole. Ne, prostě nedáte gól, ani kdybyste se postrali. Marciano, neskutečným... Ou, oh, to jde na našeho hráče. Dvě minuty se jenom nastavují, děláte si prdel. Faul. A je konec, konec. Mega důležitá ztráta bodů. Nešlo dát gol. Jakmile prostě proti nám někdo zaparkuje autobus, tak prostě se nedostanete do šance. Loučíme se základní částí, není to rozlučka se sezónou. Čeká nás ještě nadstavová část, bitva o titul. Stále máme šanci. Děkujeme fanouškům. 50-44 držení míče, 5-3 pouze na střely, protože se tam prostě ke střelám nedá nikde dostat. Tady ostatní výsledky, Slavia opět vítězí, Sparta ale opět prohrává, teďka Jablonec obírá soupeře o body, bohužel tím pádem ale Slavia utíká, mělo to být úplně opačně. No, průser, tady zbytek tabulky. No a tady už, dámy a pánové, finální skupina na stavbové části v boji o mistrovský titul, Slavia, Baník, Sparta, Boleslav. Je tím čtvrtým týmem, který se tam tady prokousal. 3 body rozdílu, takže jak jsem zmiňoval, není to tak strašné, jak to vypadalo bodově po té základní části. Tady se ty rozdíly srovnají, i Boleslav má jenom 5 bodů ztráty na čtvrtém místě, takže může to zvládnout kdokoliv. A myslím si, že hnedka první zápas, jestli jsem viděl dobře, hrajeme proti Slavii, takže mega důležitý zápas hnedka na start, vzájemný souboj s týmem, který má nejvíce bodů, takže to bude klíčové. Pro dnešek je to ale vše, já vám děkuji za pozornost, dejte like, pokud se vám video líbilo, mějte se krásně a příště zase na viděnou, naslyšenou.